Tohle je opravdu žhavá novinka. Nová limuzína BMW řady 7, která už od roku 1977 patří top modelům mnichovské automobilky. Ta ji vždycky používala jako výkladní skříň moderních technologií a tenhle kousek není žádnou výjimkou. Dalo by se říci, že je to skoro takové auto pro geeky. Hodně bohaté geeky. To geekovství začíná už u samotného klíčku. BMW je první automobilkou na světě, která má klíček s dotykovou obrazovkou a přes ní potom můžete ovládat některé funkce vozu. Má to jenom jednu nevýhodu. Přibude vám další věc, kterou občas bude potřeba nabít. Uvnitř království geeků pokračuje. Samozřejmě jsme tu v naprosto luxusní kabině, kde najdete jenom dřevo, vybrané materiály jako je kov a plast, ale nejzajímavější jsou ty technologie, které BMW nasadilo. Například vůbec poprvé použilo ovládání gesty. Co to znamená? Tak například k zesílení hudby stačí použít jenom ukazováček. Namířím. Řeknu, že od ní co... A dva prsty přihazují stanici. Další technickou specialitou je parfém, který se roznáší přímo pomocí klimatizace. Vy si jenom zvolíte, jakou intenzitu si přejete. Opravdovou lahůdkou jsou ale zadní sedadla, a to i proto, že sedím v prodloužené verzi, která má víc než 5,2 metru na délku. Samozřejmě mám polohovatelné křeslo, můžu nastavovat různé sklony opěradla, můžu si zapínat a vypínat roletky a mám tady dokonce speciální tablet, který když odjistím, tak pak přes něj můžu ovládat veškeré funkce vozu. A víte, jak to bývá v letadlech v business class. Ještě potřebujete stoleček, na kterém můžete pracovat. A nebo snídat kaviár a šampaňské. Jenže nejdůležitější otázka u každého auta je, jak jezdí. A odpověď zní neskutečně. Tohle je verze 750i, tudíž vůbec nejvyšší motorizace. Znamená to benzínový přeplňovaný osmiválec, který má výkon 450 koní. A to znamená, že tahle dvoutunová limuzínka zvládne překonat 100 za 4,5 sekundy, tedy úplně jako nějaký sportáček. A kromě toho má naprosto dokonalý podmanivý zvuk. Nejkrásnější na tom všem je, že auto s takovýmito parametry se chová naprosto nenuceně. 100 za 4,5 sekundy nevadí. Vy jste v naprostém klidu, pohodlí a když si to přejete, tak i tichu. A až vás řízení přestane bavit, no tak si dáte adaptivní tempomat a aktivní jízdu v pruzích. A auto se řídí úplně samo. Tak a teďka jsem na mém oblíbeném místě, kde zkouším zrychlení. Kameramani to sice nemají moc rádi, protože to si mě vždycky cloumá, ale já se náramně bavím. A zvlášť takhle na autě. Sedmička je sice velká, dlouhá a těžká, ale o DNA BMW rozhodně nepřišla. V zatáčkách je dokonale agilní. Zejména když máte pohon všech kol a natáčení zadní nápravy. To si pak okresky naprosto užijete. Takže tohle auto má dvě osobnosti. Ta jedna vás bude hýčkat, no a ta druhá vám napumpuje trochu toho adrenalinu do žil. No a rozhodně se nemusíte cítit nějak špatně, že se necháváte od tohohle auta pořádně rozmazlovat. Zaplatili jste za ně totiž minimálně 3,1 milionu korun, takže si to určitě zasloužíte.